válečných akcí. Největší se odehrála na trase mezi Pražským hradem a americkou ambasádou. Happeningový pochod proti radaru a české účasti na zahraničních konfliktech tam zorganizovala iniciativa Nezákladnám. Pryč s českými vojáky z Iráku a Afghánistánu. Česko bez radaru nebo aspoň referendum o něm. Tradiční témata stoupenců iniciativy Nezákladnám. Podle pořadatelů se jich na demonstraci v centru Prahy sešlo přes 1200. Střízlivější odhady policistů mluví asi o 600. My jsme velmi rádi, že tady to téma pro občany České republiky, téma vybudování radaru, není mrtvé. V rámci této akce nemusela policie řešit žádné incidenty nebo jakákoliv narušení veřejného pořádku. Z Hradčanského náměstí se demonstranti přemístili před americkou ambasádu. Jejím zástupcům chtěli předat krabici s nápisem Iránské zbraně hromadného ničení. Její obsah umělohmotné pistole a hračky. My tím chceme ukázat nesmyslnost a argumentace, že Irán je nějaká hrozba. Tady to samozřejmě můžete prezentovat dovnitř do zastupitelského úřadu, já vám to bohužel nemůžu tak dovolit. Pořadatelé se nakonec dozvonili. Mezi demonstranty na chvíli přišel zástupce ambasády. Zástupce ambasády se nám odmítl představit, řekl, že je jedno, kdo je. A řekl nám, že žádné takovéto propriety přebírat nesmí a že pokud pro něho máme nějakou obálku nebo nějaký papír, tak to převzít může. Demonstraci tento týden veřejně požehnali sociální demokraté i komunisté. Někteří z nich se přišli podívat. Americká ambasáda nechtěla dnešní protesty proti radaru oficiálně komentovat. Po skončení někteří zamířili na Václavské náměstí, kde se zase sešly asi 300 lidí protestující proti nezávislosti Kosova. Několik lidí protestovalo proti válce v Iráku a proti raketové základně taky ve Varšavě. Průvod měl stejnou trasu jako v Praze. Od prezidentského paláce k americkému velvyslanectví. Veronika Ludvíková, Česká televize.